Historie českého zločinu. Díl 151. Muž, který nikomu nechyběl. Komentuje emeritní policejní rada Vladimír Matoušek. Mirečku! Co je, mami? A stol lehni! Mirečku, ty někam jdeš? A co je ti potom? Jak to se mnou mluvíš? Byl jsi s Astou na té veterině? Ne, nebyl. Odvezu jí tam zítra. Měl jsi tam odvést dneska. Co když se jí ta tlapa zanítí, co? Dej mi pokoj, do zítřka se to nezblázní. A tak kam jdeš? Zase do hospody, co? Za těma svýma kamarádičkama. Nic jinýho tě nezajímá, ale Mirečku, to ti říkám, měl by ses už konečně začít. Mami, nech toho, nebudu poslouchat, co bych měl už konečně začít. Konečně se mi přestaň míchat do života. Pivečko, Mirečku. Jasně, šéfe, 12. A něco k jídlu? Jsou tam utopence nebo tláča? Ne, díky, já jsem jedl. Čau, Michale, co piješ? Vidíš, ne? Tak už se to nese, takže k jídlu nic. No já zapomněl, Matinka ti vaří teplý večeře, Mirečku. Kam se na ní hrabu s nějakýma utopencema, co? Si jich nevšímej, mně se taky smějou. Já vím. Nedáš si panáka? Na mě. Tak jo. Pane Háněle, 2x vodku. No, tak mi něco povídej, Míšo. Jak se pořád máš, co děláš? Něco novýho, nebo všecko při starým? Novýho nic. Tak tady máme ty 2 vodečky. Hele, Mirečku, na našeho Míšu si nech zajít chuť, to je hodnej kluk. Polipte mi prdel, jo? To by žil, to by se ti tak líbilo. Pane Háněle, ale no, nechte tak, to. Tak dobře. Hele, kašlem na ně, pojď, Míšo. Koupíme si flašku na pumpě a vypijeme si to někde, kde nejsou sami kreténi. Šššt, ať nevzbudíme mamu. Už hubu, Asto. Je uvázaný. Já nemám si rád. Jo, jasně, pojď. Pojď, bacha tady na schodech, bacha. Pojď, pojď. Mirečku, někoho tam máš? Nějakou návštěvu? Nebude se máma zlobit? Ale kašli na ní. Hele, nelej to do sebe tak rychle, ať mi hned nevytuhneš. Musíme se trochu pobavit. No ty vole. Policie České republiky, nadporučík Kouzil, slyším. Tady Pazdera, Karel Pazdera. Já bych chtěl ohlásit, že jsem našel mrtvolu. Ano, a kde přesně? No, tady je u silnice, kousek od Bedihoště. Máte na mysli obec Bedihošť na okrese Prostějov? No, je to jako ve směru na Kojetín. U bývalýho cukrovaru na té odstavné ploše. Vyčkejte na místě, hned tam jedeme. Tudy, pane majore, tamhle v tom listi. Aha. A kdo ho našel? Já, prosím. Karel, teda Pazdera, řidič. Major Matoušek, policejní správa Jihomoravského kraje. Dobrý den. Dobrý den. Můžete nám popsat okolnosti nálezu? Já jel jsem z Bedihoště směrem na Kojetín a tady na tom odstavným placu jsem si na chvilku jsem zastavil, protože jsem potřeboval to, no. No, na malou. Taky jsem si chtěl trochu protáhnout kosti a zapálit si po dlouhé jízdě a... K věci, pane Pazdero. No, tak si tak s odpuštěním čurám a kouřím a rozlížím se a najednou v trávě u těch keřů kousíček od mýho auta vidím cosi divnýho. Šel jsem blíž a vidím chlap nahej, pobodaný a úplně mrtvej. Hýbal jste s něčím? Chrám pambu, to ne, to znám z detektivek, na nic nešahat a hlavně nepodupat stopy. Tak vám prozatím děkujeme, pane Pazdero. Kolegové, to s vámi se píší. No, jasně.
A kdybyste cokoliv, tak já kdykoliv, jo? Víte, já se hrozně lekl, něco tak strašného člověk nevidí každý den, jo? Tak podle mého názoru, pane majore, místo nálezu oběti nebude totožné s místem činu. Máte pravdu, nadporučíku. Na první pohled to tak vypadá. Ale nechme teď pracovat techniky. Nález neznámého mrtvého muže v Bedihošti oznámil řidič služební dodávky Karel Pazdera 7. listopadu 2001 v ranních hodinách. Ihned jsme zahájili standardní pátrací úkony ke zjištění totožnosti oběti vraždy. Pane majore, už nám poslali zprávu ze soudního. Aha, to sebou hodili. Co píšou? Mrtvola mladíka, stáří kolem 25 let, zcela nahá, ušpiněná od zaschlé krve a hnědého jemného prachu. V levé straně hrudníku 6 bodných ran směřujících na srdce a jeho okolí. Mrtvý muž měl krátce střižené blond vlasy. Doba smrti? Aha. Neležel tam dlouho. Asi jen několik hodin. Soudní lékař odhaduje, že smrt nastala v noci na dnešek, někdy kolem 10.11. víc až po pitvě. Klasika. Nebylo vám na tom mrtvém něco nápadného? Myslíte ty dlouhé nehty? Přesně tak. To je zarážející, ne? Značně přerostlé nehty na rukou a nohou a zároveň čerstvě vyholené pubické ochlupení. To by mohlo znamenat, že zavražděný byl homosexuál. Mohlo. A nebo taky nemuselo. Mohlo jít o bezdomovce, o běžence z východní Evropy. Prověřte všechny pohřešované osoby z okolí. To už jsme prosím udělali. A? Obešli jsme na okrese všechny ubytovny i místa, kde se zdržují bezdomovci. A ani čuk, pane majore. Takže se nemáme čeho chytit. No to je paráda. Něco bychom přece jen měli. Technici našli na těle mrtvého delší psí chlupy. Hnědé a až černé barvy. To je stopa, ne? Stopy nalezené na místě činu zaslal krajský vyšetřovatel také na kriminalistický ústav do Prahy. Zde experti při porovnávání vzorků nečistot získaných z těla mrtvoly se zeminou z okolí místa činu nezjistili shodu ve složení ani struktuře. Počítali jsme tedy s tím, že pachatel mrtvolu na místo činu dopravil z větší vzdálenosti, možná z jiného okresu nebo i kraje. S kriminalisty z okresní kriminálky v Prostějově jsme po totožnosti oběti marně pátrali téměř celý měsíc. Zlom nastal až 4. prosince poté, co okresní pátráč opětovně nechal v televizi zveřejnit fotografii mrtvého muže. Pane majore, je tady paní Dvořáková na tu televizní výzvu. Aha, pojďte dál, paní Dvořáková. Dobrý den. Dobrý den. Víte, pane majore, já koukám na Primu každý den. Oni tam dávají samý dobrý pořady. Aha, aha. No a tam říkali, že se má přihlásit každý, kdo by mohl poskytnout informace vedoucí k... Jak ono to jenom... K určení totožnosti neznámého muže? Ano, ano, to je ono. Vy jste oběť poznala, paní Dvořáková? Ano, pište si. Michal Bedrna, 23 let, bytem ve Frištáku. A to víte takhle s jistotou? Jak pak by ne? Já se totiž znám s jeho tátou. Víte, já jsem rozvedená a ona samota člověku nesvědčí. Zvlášť, když ženská vypadá ještě k světu, že? Počkejte. Abychom se v tom správně zorientovali, paní Dvořáková, vy tvrdíte, že se znáte dobře s otcem muže, jehož fotografii jste viděla v televizi. Takže vy jste na té fotce poznala... Ano, ano, Michala Bedrnu z Frištáku. S jeho otcem jsem pracovala u jedné firmy a trochu jsme se zblížili... Ale pan Bedrna starší pak začal jezdit s kamionem. V jednom kuse nebyl doma. A jak jsem říkala,
samota ženské nesvědčí. Takže už to mezi námi skončilo. A pan Bedr na svého syna nepostrádá? To já nevím, pane majore. Nic bych nedala za to, že si ani nestačil všimnout, že se kluk ztratil. Povídala jsem vám, že pořád někde jezdí a kluk už je přece dospělej. Jo, a když už jsme u toho, Michal byl dost divnej. Jak divnej, paní Dvořáková? Tak třeba neměl zájem o děvčata a hygieně moc nedal. Být s ním v jedné místnosti, to bylo peklo. Ale naštěstí jsem se s ním moc nepotkávala. Tátu přišel navštívit jednou za čas, jenom když potřeboval peníze. Mm-hmm. Nevíte, jestli měl psa? Psa? Ne, Michal se psů bál. A kdybyste se mě chtěli zeptat, jestli nemám podezření, kdo mu to mohl udělat, tak to mám. Michal nějakou dobu přespával u toho Knábla. Dělá políra na stavbě. Joška Knábl z Frištáku. Být váma, toho bych si proklepla jako prvního. Tak se nám konečně podařilo sehnat toho Jaroslava Bedrnu. Byl s kamionem v Portugalsku, ale včera se vrátil. Tak jsme ho hned odvezli do Brna na soudní lékařství. Identifikoval mrtvolu? Jo, je to jeho syn. Takže si, jak radila paní Dvořáková, proklepneme ještě Jošku Knábla z Frištáku? Hergot, chlapi, co tady dělá to pletivo? To se musí odvést. A ty cihly složte někam bokem, když se tady nedá projet. Pan Josef Knábl? To jsem já, co mi chcete. Hele, jestli jste ze stavebního úřadu, tak všechny papíry máme v cajku. Znáte Michala Bedrnu? No, znám, ale ten už tady nepracuje. Proč se ptáte? Vyšetřujeme jeho vraždu. Vraždu? On je Michal, to? Ježiši Kriste. Můžeme jít někam stranou. Michala Bedrnu znám dobře. Dokonce u nás doma jeden čas přespával. Začal brigádnicky makat tady na stavbě. Říkal, že nemá kam jít, tak jsem ho vzal k sobě domů. Aha. A kdy jste ho viděl naposledy? Nevím, někdy před měsícem, z kraje listopadu. Pak se ze dne na den zdejchnul. Ani do práce nepřišel. Nedal vědět, tak jsem na něj byl dost naštvaný, protože jsme zrovna finišovali, aby se to tady připravilo na zimu. Počkejte, a vám to nepřišlo divné, že nepřišel do práce? A vy jste po něm vůbec nepátral? Ne, proč? Pracoval příležitostně na různých stavbách po okolí. Žil ze dne na den, tak jsem si říkal, že má asi lepší kšeft. Chodil jsem za ním někdo? Měl kamarády nebo, já nevím, přítelkyni? Tak to teda neměl. Kamarády žádný a ženskou už vůbec ne. Michal byl samotář, pořád zamyšlenej, nemluvnej, žádný známosti nevyhledával. No, popravdě, oni spíš nevyhledávali jeho, protože měl trochu to, no. Co? Trochu co? No, problém s hygienou. Proto ho taky moje stará nemohla vystát. Ona je někdy fakt hrozná. Neměl třeba s někým nějaké nevyřešené spory? No to nevím. Ale zkuste se zeptat starého Háněla, vrchního z hospody na Růžku ve Frištáku. Michal tam často vysedával. On se totiž rád napil, to jsem vám teda ještě zapomněl říct. Tak, děkujeme, pane Knábl. A abych nezapomněl, máte psa? Mám, kokr španěla, rezavo bílýho. Proč jako? Josef Knábl z Frištáku při výslechu nepůsobil moc důvěryhodně. Nedalo se přehlédnout, jak se mu klepaly nohy. Stal se pro nás podezřelým číslo jedna. Následoval další výslech trvající téměř 10 hodin. Přesto se nám Knábla z vraždy usvědčit nepodařilo. Na noc z 6. na 7. listopadu měl neprůstřelné alibi. Srst jeho kokoršpaněla se nezhodovala s přímými chlupy nalezenými na těle oběti. Mně to pořád vrtá v hlavě, ty psí chlupy. Bedr na psa neměl, Knáblův pes to nebyl, čili když najdeme majitele černýho psa, asi vlčáka, tak... Tak nám to v ničem nepomůže.
Sám víte, nadporučíku, kolik lidí na venkově chová velký, černý psy. No, jo, no. Pojďte dovnitř, mrznou mi uši. No jo, to víte, že si na Michala pamatuju. Dáte si pivečko? Ne, ne, ne. Ne, jsme ve službě. Pojďte si k nám sednout, pane Háněle. Hned to bude, pánové. Jestli se ptáte na 6. listopadu, tak to vám řeknu naprosto přesně. Michal Bedrná seděl tamhle u toho stolu pod oknem, jak sedí ten vousatej chlap s rádiovkou. A jak to víte tak přesně, pane Hostinský? Protože tam sedával každý večer sám. Popíjel pivo, prokládal to zelenou. Ostatní štamkasti se s ním nebavili, dělali si z něho srandu, že je divnej. Pamatuju si to naprosto přesně. 6. listopadu seděl Michal tam, co vždycky, a měl už třetí pivo. Plus minus v 6 večer se tady objevil Mirek Jahelka od nás z Frištáku. On je tak trochu Míreček, víte, jak to myslím. Přisedl si k Michalovi, popíjeli spolu, pak Mirek za oba zaplatil útratu a odešli společně. Víte, kam šli? No, asi k Mirkovi domů, typoval bych. Ale vím na beton, že od té doby se Michal v hospodě neukázal. Ještě mi prosím vás řekněte, to se po Michalovi nikdo nescháněl? No, máma mu umřela, otec jezdil po světě, kamarádi si od něj odsedávali. On vlastně, Michal, nikomu nechyběl. Šetřením vyšlo najevo, že Miroslav Jahelka je svobodný, žije v rodinném domku ve Frištáku na okrese Zlín se svou matkou. Mezi místními obyvateli je o něm známo, že má homosexuální sklony. V inkriminovaný večer ho svědci spatřili v restauraci Na růžku s Michalem Bedrnou. Vlastnil také osobní automobil Škoda Favorit hnědé barvy. Pro nás byla ale nejzajímavější informace, že Jahelka choval staršího psa, černého vlčáka, kterého často vozil v autě. To právě mohlo vysvětlit nález černých psích chlupů na těle mrtvoly. Paní Jahelková! No co je? Máte syna doma? Ticho, Asto! To nemám! A kde pak je? No v zaměstnání, kde by byl v tuhle hodinu. Miroček není žádný povaleč, chodí poctivě do práce. Po hospodách nevysedává, drogy nebere a autem jezdí podle předpisu. Nikdo nemůže říct, že jsem ho špatně vychovala, když jsem si ho vzala z dětského domova. A co mu chcete? Miroslava Jahelku jsme si 8. prosince 2001 předvolali k výslechu na policii do Zlína. Zpočátku se choval klidně. Zajímavé bylo, že i po měsíci si přesně pamatoval z hodiny na hodinu, co dělal a kde se pohyboval z 6. na 7. listopadu, tedy v den předpokládané vraždy. Nezmínil se však o tom, že za Michala Bedrnu zaplatil v restauraci Na růžku útratu a že společně z restaurace odešli. Pane Jahelko, uvedl jste všechny podrobnosti podle pravdy? No, uvedl. Major Libor Kachlík ho vyslýchal. Já jsem seděl u psacího stroje v roli zapisovatele. Sledoval jsem nonverbální projevy podezřelého. Najednou poposedával na židli, nachyloval tělo ze strany na stranu, vyhýbal se pohledu z očí do očí a hleděl pouze na zem. Měnil také dechovou frekvenci. Často se zhluboka nadechoval a občas i zíval. Kouříte? Prosím, zapalte si. Třeba se vám bude lépe vzpomínat. No tak, co jste nám zamlčel? Já fakt nevím, já jsem řekl všecko. Neřekl. Víme, že jste nám záměrně zamlčel důležité informace, proto vás podezíráme z usmrcení Michala Bedrny. Já,
Já jsem mu nic neudělal. Kriminalistický technik vám teď odebere kontrolní vzorky pachu, vlasů a stěry z dutiny ústní na test DNA. A taky budeme potřebovat vzorek srsti vašeho psa. Miroslavu Jahelkovi jsme předestřeli známá fakta, hovořící v jeho neprospěch. Rozhodl se říci nám pravdu. Ten den jsem byl od rána nervózní. Cítil jsem se hrozně sám. Padla na mě taková nálada, jako... Prostě jsem dostal chuť na sex s klukem. Tak jsem si vzpomněl na Michala. Objel jsem autem restaurace ve Frištáku a narazil na něho v hospodě na růžku. Seděl tam sám a chlastal. Čau, Michale, co piješ? Vidíš, ne? Poprvé jsem se s ním zblížil asi před 2 měsíci. Michal potřeboval půjčit peníze, tak jsem mu navrhl, že mu za orální sex zaplatím 200 a Michal souhlasil. Pohlavní styk jsme měli asi 5x, takový rychlovky. A ten večer si nás chlapi v hospodě začali dobírat, tak jsem se rozhodl, že vemu Michala k sobě domů. Si jich nevšímej. Mně se taky smějou. Kašlem na ně. Pojď, Míšo, koupíme si flašku vodky. Prošli jsme spolu do prvního patra ke mně do pokoje, aby nás neviděla matka. Michal otevřel láhev, posadil se na postel a začal pít. Hele, nelej to do sebe tak rychle, šmudlíku, ať mi tu hned nevytuhneš. Musíme se trochu pobavit. No tak se slíkni se. Potřebuješ přece prachy, nebo ne? No jo, potřebuju. Ale 200 jsou málo. Musíš přitlačit, kamaráde. Hele, nedělej za gorku, vole. Vždyť jsem za tebe platil útratu. 150 korun. A co ta flaška vodky, co jsem ti koupil? Málo. 500. 500 nebo nic nebude. Co? Ale já teď u sebe tolik nemám. Tak nedělej fory a pojď ke mně. Pak jsme se svlékli a lehli si na postel. Pustil jsem video a navzájem jsme si hladili přirození. Ale Michal během pár minut usnul a já chvíli po něm taky. Probudil jsem se asi kolem 9:30 večer a cítil jsem vlhko v posteli. Ty vole, vstávej, Michale, slyšíš, vstávej. Ty krávo, ty jsi se pochcál. Tohle je nová postel, víš, jak bude matka ječet. Vstávej, ti říkám. Co je, nech mě spát a neštvi. Ty vole, ty seš ale prase, vstávej, slyšíš? Musím to slíknout. Tak napřed naval prachy a pak si slíkej, co chceš. Začali jsme se hádat, já jsem Michala schodil z postele na podlahu. Stáhl jsem to prostěradlo a... Seš hajzl? Příště se na tebe vykašlu a můžeš si ho honit sám. Pořád opakoval, že chce prachy. Popatně vztek, vytáhl jsem ze šuflíku nůž, křivák a bodl jsem ho do hrudníku asi 4x. Chvilku chroptěl a pak se přestal hýbat. Všude byla spousta krve. Vzal jsem to pochcený prostěradlo, začal jsem krev utírat a přemýšlel jsem, co mám dělat. Matka naštěstí spala, asi si vzala prášek, tak jsem se oblík. Odnesl jsem Michala v náručí potichu do garáže a naložil jsem ho na zadní sedadlo. Nůž jsem očistil hadrem a vzal jsem ho sebou. Uvědomoval jsem si jenom to, že se musím mrtvoli co nejrychleji zbavit. Pak jsem zastavil někde u cesty, mrtvolu jsem chytil za nohy a vyvlekl jí ven. Pak jsem se vrátil domů. A nůž a hadr jsem cestou vyhodil z okýnka. Doma jsem si sedl na postel a přemýšlel, co mám dělat. V ložnici ještě zůstalo Michalovo oblečení, boty a zakrvácené prostěradlo. Pozbíral jsem to, odnesl to do sklepa a spálil v kotli na uhlí. Umyl jsem všechnu tu krev, taky vnitřek auta, abych zahladil stopy. Miroslav Jahelka byl obviněn z trestného činu vraždy podle paragrafu 219 odstavce 1 trestního zákona a byl vzat do vazby. U obce Bedihošť
Na místě, které označil obviněný, nalezl krajský vyšetřovatel major Blahák pohozený nůž od krve a také hadr umazaný od krve. Při ohledání v rodinném domku ve Frištáku v pokoji Jahelky na schodišti do garáže a v osobním automobilu Škoda Favorit objevili kriminalističtí technici i po měsíčním prodlení krevní stopy. Genetický rozbor nakonec prokázal, že se jednalo o krev zavražděného Michala Bedrny. Chlupy jeho psa byly druhově shodné s nalezenými chlupy na těle oběti. Dosud netrestaný Miroslav Jahelka po dobu vyšetřování projevoval upřímnou lítost nad zbytečně zmařeným lidským životem. To se promítlo i do výše trestu. Byl odsouzen na 10 let odnětí svobody do věznice s dozorem. I když se jednalo o vraha, na mě udělal dobrý dojem. Po vynesení rozsudku zaslal vyšetřovateli majoru Blahákovi omluvný dopis a poděkoval celému týmu za ohleduplné chování po dobu vyšetřování vraždy. Paradoxem však je, že po propuštění z výkonu trestu spáchal podobným způsobem další vraždu.